Ahoj, děti, dnes se pustíme do strany nadepsané 10, plný čtverec, začneme prvním cvičením. No a jak si ho tak prohlížíme, myslím, že si říkáte: tohle zvládneme úplně samostatně. Tak prosím, přerušte video, samostatně vyřešte. No a aby jsme si to zkontrolovali, tak se zase vrátíme a porovnáme si řešení. Výborně, máme hotovo krasopisně přepsáno a správně vypočítáno, no tak to se ještě uvidí. A na začátku před prací jste, ano, přečetli zadání a tady je napsáno nebo napsáno. Znázorněno napiš a počítej. Počítali jste nejdřív příklad 10 minus 3. Ani vám možná nemusím napovídat, že vám mohlo pomoci do počítadlo 10 Minus 3 rovná se 7. Kdo neměl dopočítadlo, mohl si pomoci kolečky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, minus 1, minus 2, minus 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jasné. No, takže to byly malé nápovědy, a teďka to řešení. Tak, první sloupeček. Čtu celé příklady a vy si to kontrolujte. 10 minus 3 rovná se 7, 8 minus 5 rovná se 3, 9 minus 6 rovná se 3, 10 minus 5 rovná se 5. Nediktoval jsem moc rychle, stíháte, dobře. A teďka druhý sloupeček. 9 minus 2 rovná se 7, 10 minus 4 rovná se 6. 4 minus 0 rovná se 4 a 10 minus 1 rovná se 9. Máte všechno? Máte všechno správně? A z hlavy vypočítáno? No tak to tam musí přistát buď nějaký smajlík, anebo třeba jednička.